ale zase je to kvůli lidem, že my tam máme Češi a Češi. A se ztracenej, dnes je ta nálada sváteční, pokřivství, Evropské město sportu je titul, který uděluje asociace ACES, European Capital of Sport Association, již od roku 2001. Vytvořila také speciální kategorii pro města do 25 tisíc obyvatel. Cílem projektu je ocenit důležitost sportu v daném městě a podpořit jeho další sportovní rozvoj. Asociace průběžně vyhodnocuje možné kandidáty a v této souvislosti oslovila naše město. Po zvážení našich ambicí bylo rozhodnuto o přijetí kandidatury na tento titul Evropské město sportu. V Česku je jen málo měst, které tento titul získali. Náchod v roce 2013, Nymburk 2014 a Svitavy pak o rok později 2015. Na základě naší přihlášky přijela do České Třebové hodnotící komise, kterou tvořil český zástupce ACES Lukáš Vorel a pan Andrea Scandola z Itálie. Udělení titulu Evropské město sportu by bylo velkou motivací jak pro sportovce, tak i pro městskou samosprávu. V případě, že se podaří titul získat, bude mít naše město odpovědnost v podpoře a rozvoji sportu dále pokračovat. Připomínám již snahu předchozího vedení města reprezentovat Českou Třebovou na veletrzích cestovního ruchu jako město sportu. Nyní máme všechny předpoklady k tomu, abychom naplnili naše ambice a stali se městem sportu dokonce evropským. Já převezmu slovo za nás oba. Děkujeme za všechno, za tyhle přijetí. Viděli jsme většinu sportovič, viděli jsme spousty lidí, spousty sportovců, spousty sportovních funkcionářů a trenérů. A můžeme konstatovat, že město je připravené na přijetí titulu Evropské město sportu. Po splnění několika drobných formalit. Takže ještě vám negratulujeme. Ne, to určitě ne. Jsem pověrčivá, na to jsem pověrčivá. A budeme na také očekávat výsledek. Já jenom musím k tomu ještě říct, všechno se to sepělo tak, jak jsme to i hodnotili včera, velmi rychle. Takže se možná budeme potýkat i s tím, že nám někteří sportovci budou vyčítat, že jsme je neoslovili, že jsme s nimi nekonzultovali, ale konec konců jsme se shodli, že je lepší, že to přišlo tak najednou a ukázalo se vše v pravém světle. Představila pan místostarosta Víče Sindako, tady to zelený. Vítku mám velkou od vás, protože bylo co fotit. Máme spousta věmů, které si odnášíme a zároveň posíláme do celého světa už dnes. Nejenom do celé Evropy, ale do celého světa, protože naše iniciativa se rozšířila za pomocí partnerství s UNESCO vlastně skoro do celého světa. Vypadá to, že poslední kontinent se přidá v nejbližší době, a to je Austrálie. Přispíval už jenom Antarktidu. Nevím, co tam myslí, ale něco pro ty lední medvědy. Ale bych řekla tak, jako u nás. Co, ta kvalita přístupu ke sportu veřejnému. Nás nezajímá ten vrcholový sport, ale ten amatérský sport, sport pro děti,
sport pro seniory. Ten přístup všeobecně v našich zeměpisných šířkách je velmi solidní. Oproti zemím mimo třeba střední Evropu nebo Evropu. Takže my ne, že bychom kvalitu měřili, my spíše očekáváme a dostáváme. Takže to bylo vždycky tradice. Ano. V České republice, zvláště v zemi tradice Sokola a tak dále a tak dále. Tak kdo se chtěl prosit, dnes byl on už věda nebo vrcholový sport v minulých dobách. Vidíte, nestihli jsme vám asi ukázat ani všechno, protože když mluvíte o sportování dětí, tento týden probíhá kemp pro malé děti, je to vlastně forma příměstského tábora, volejbal. My nemůžeme všechno vidět, ani nechceme. Ne, to já jenom, že jste mluvil o sportování dětí, protože vím to, podívat, že tam ta druhá starší učka. Jsme moc spokojeni, viděli jsme spousta věcí, viděli jsme většinu sportovišť, potkali jsme se spoustou lidí od sportu a jsme nadšení. I přes déšť jsme toho viděli právě těch sportujících lidí více, než jsme očekávali. Samozřejmě kvalita sportovišť, zajištění servisu, o kterém mluvíte, funguje a v té šíři, v tom výběru je Česká třeba na standardní. Věřte, že máme srovnání s ostatními stejně velkými evropskými městy a světovými městy, protože naše iniciativa pronikla do skoro celého světa. Můžeme porovnávat i vyloženě 15-tisícová města, která mají nějakou sportovní nabídku, a já opakuji, že Česká Třebová má tuto sportovní nabídku nadstandardní. Tak samozřejmě z toho třeba mezinárodního hlediska nejatraktivnější dle mého názoru jsou single tracky. To je sport, který je novým trendem, mezinárodním trendem. Já sám pozoruji, že lidé z celé Evropy za těmi single tracky začínají putovat. A na to se Česká Třebová s tou kvalitou single tracku, kterou má, musí připravit ještě. Nicméně základ je perfektní. No samozřejmě máte krásný zimní stadion, velký. Máte úžasnou tenisovou halu. Máte spousta prostorů na fotbalovém hřišti, máte kvalitní nový atletický stadion, na to včetně ubytování vedle a tak dále. Máte tady momentu, na kterých je možno stavět velmi dobře, no a už na nich stavíte, včetně různých šampionátů, viděli jsme jiu-jitsu brazilské a tak dále. Takže jsme velmi spokojeni.